Nazdar, už jsem dlouho neudělal žádnou tu singleplayerovou sérii, co? Myslím, že druhá epizoda The Wolf Among Us se ani nepočítá, jelikož to bylo docela krátký. Tahle hra, z toho, co jsem viděl před vydáním, tak vypadala popravdě, když budu úplně upřímný, tak vypadala dost mizerně. Ale zaujalo mě, jaký pokročilý možnosti nastavení obtížnosti tam mají. Takže myslím, že hodíme všechno na úplně nejtěžší, co to půjde. A pokusíme se o takovou menší výzvu. Ještě vím, že je něco málo v nastavení, co se týče uživatelského rozhrání, takže taky povypínáme, co půjde. Takže to rychle spolu projdeme, jo. Režim soustředění, to je nějaký to zpomalení času, nějaký takový hovadiny, to nechceme. Nápověda pro pohyb, to nepotřebujeme si myslím, nápověda pro interakci. Zobrazovat kontextové ukazatele pro interakci s objekty. OK. Orientační body, zobrazovat orientační body, ne. Ikony nepřátel, ne. Zdraví nepřátel, ne. Minimapa, ne. Otáčení minimapy to nás nezajímá vzhledem k tomu, že je vypnutá. Zpětná vazba zaměřovače. Zaměřovací kříž se mě změní, když zaměříš něco důležitého, ne. Aktualizace deníku. Zobrazovat upozornění na nové záznamy v deníku. OK, proč ne, to si nemyslím, že tu hru bude nějak ovlivňovat. Informace o sebraných předmětech. Zobrazovat názvy předmětů při jejich sebrání. To si taky myslím, že nebude obtížnost hry přímo nějak ovlivňovat. Zobrazovat světelný krystal. To je vlastně feature, kterou tahle série má už od úplného počátku, takže to si myslím, že nechám zapnutý. Zvýraznění předmětů. Zvýrazňovat obrysy interaktivních objektů. Ne. Zář kolem kořisti. Zobrazovat zář kolem předmětů, které lze ukrást. Ne. Informace o lokacích. Zobrazovat názvy nově navštívených lokací. Proč ne? Ukazatel zdraví. Jo, jasně, to je, pokud ho chci mít na obrazovce pořád, pokud chci, aby po chvilce zmizel, nebo pokud ho chci mít úplně vypnutý. Já myslím, že to všechno necháme ty ukazatele na tom postupném mizení. Ať nejsou na obrazovce pořád, ale ať se objeví, když budou zrovna nějak relativní k naší situaci. Jinak si myslím, že všechno je nastavený. Hra se zdá, že běží docela hezky. V menu má momentálně 80 fps. A všechno jsem hodil na nejvyšší nastavení, kromě anti-aliasingu. Pokud se to nebude nějak držet, pokud se to bude nějak zadrhávat, tak do příští epizody něco postahuju dolů, ale vypadá to, že zatím to nějak solidně běží, no. Všechno jinak mám nastavený. Tohle jsme teďka prošli spolu, že jo. Myš a klávesnice, to jsem si taky všechno ponastavoval. Takže půjdeme do nové hry, dáme vlastní a teďka ještě tady máme něco. Základní obtížnost Mistr. Náročný úkol pro pravověrné zloděje, kteří víc než cokoliv jiného milují pořádnou výzvu. OK? Klasické úpravy. Nastavení, která přiblíží zážitek ze hry původnímu titulu Thief. Ukládání pouze kapitol. Nelze využívat ruční ukládání pozic ani automatické záchytné body. OK? Nelze využívat schopnost soustředění, nezískává žádné body soustředění. To dává smysl? Pouze kradmá omráčení. Protivníky nemůžeš omráčit v boji ani ze skoku. To zní logicky. Bez zaměřovače. Při natažení luku se neobjeví zaměřovací kříž. OK? Pouze speciální šípy. K dispozici jsou jen tupé šípy, vodní šípy, ohnivé šípy a šípy s lanem. Fajn? Bez jídla a máku. Nelze konzumovat jídlo ani mák. Což předpokládám, že by nám dávalo zdraví. Bez poškození. Pokud utrpíš nějaké zranění, skončí mi se nezdarem, fajn. Drahé vybavení. Cena šípů, oslepujících bomb, jídla a máků je výrazně vyšší, fajn. Zpomalený pohyb. Pohybuj se výrazně pomaleji, a to i při běhu, dobře. Ultimátní úpravy. Železný muž. Pokud zemřeš nebo nesplníš misi, celá hra skončí a budeš muset začít znovu od začátku. Kdybych hrál sám, tak bych tohle i zvážil, ale myslím, že pro tady potřeby let's play to asi nebude ideální. Bez vylepšování. K dispozici jsou jen nezbytné nástroje, vylepšení a pomůcky. Fajn. Bez zabíjení a omračování. Pokud se jakémukoliv člověku nebo zvířeti cokoliv stane, skončí mise nezdarem. Fajn. Pokud nějakého člověka nebo zvíře upozorníš na svou přítomnost, skončí mise nezdarem. OK, proč ne? Takže jsme si vlastně nezapli jenom Ironmana, no, jinak jsem zapnul úplně všechno, takže předpokládám, že to bude dost zajímavý. Tak jdem na to. Po spuštění nové hry už nebudeš moci nastavit nastavení obtížnosti změnit, opravdu chceš pokračovat, ano.
opravdu chci pokračovat. Tip, ukládej si truhly ve své skrýši vybavení pro pozdější použití. OK. Aha, ukládej si do truhly. Pomocí soustředění odemkneš zámek rychleji. Ještě, že jsme si soustředění vypnuli, co? There's one thing this city's taught me. You can put a price on anything. Secrets, reputations, a life, and trust. If you have to ask, you can't afford it. But then I suppose none of that matters when you're me. After all, when did I ever pay for anything? Prolog, loupež. Dobře, no. Jo, jasně, takže... Jo, to je kořist, dobře. Too much light. To je pravda. Let's make it a little more cozy in here. Dobře, takže... Kam mám namířeno? Šálek... Koukám, že tady má docela dost věcí, chlapík jeden. Nůžky. Předpokládám, že mám vylít s tím oknem ven teďka. Pomocí mezerníku se můžeš vytáhnout na nízké překážky. Dobře, hnedka jenom tady vyberu, co vybrat jde. I když nevím, jak moc užitečný to bude, vzhledem k tomu, že jsem vypnul nákup nebo jakýkoliv to pokročilý vybavení. Možná, že zlato nás nebude v tomhle případě zas tak moc zajímat. OK, jo, C-čkem se skrčit, dobře. A teďka opatrně, Garete, hele. Neslítni dolů, chlapíku. Dobře, dobře, OK. Někde něco zajímavého? Ne, nevypadá to tak, vypadá to... No, ani nemůžu spadnout, no, takže hra mě vynutí jít do toho okna, nebo co to je. Quick time eventy! Dobře, tady nalevo jsou dveře a nejdou otevřít, fajn, tak necháme dveře dveřma. Pomalu hezky. Když kolem sebe ptáci zaznamenávají nenadálý pohyb, vyplaší se a všichni nepřátelé v okolí zpozorní. To dává smysl, dobře. Tak půjdeme hezky pomalinku. Myslím si, že v téhle lokaci to zrovna neovlivním, ale dobře. Wow, wow, wow. Tak tohle bude ještě zajímavý. To bylo to, že nesmím spustit žádný alarmy, co? Nebo že nesmím být zpozorovaný. Tak, a tentokrát trošku opatrněji, je to dobře? Tak, kudy bych to měl ale vzít? Tady nalevo mě to nevyšlo, tak možná když projdu takhle opatrně tudy, takovou malou obklikou. Hezky pomalu. Teďka ani nevřískaj, protože jsem hezky potichu. Líbí se ti obraz, jo? Pohybem myši nebo kurzorovými klávesami zkus s rámem nahmatat skrytý spínač. OK. Jo, jasně, já musím dokonce fakt ho sám nahmatat. Zajímavý. Tak kde seš, ty potvoro? A? Dobře. Jo, trezor. Teď nás hra naučí paklíčovat. Jo, dobře. Pohybem myši najdi správné místo pro každé ze stavítek. Jo, takže předpokládám zase, když se to kolečko, ten kroužek jeden vyplní. Takže jenom prostě musím... Vrklat myší. No, to není zas tak těžký, dobře. To vypadá draze.
Ale kruci. A někdo je nahoře. Hele, Garety, musíme vypadnout. Čeče, pojdeme. To je hodně hezký výhled. Pěkný, no. Jen tak se... to je úžasný. Jen tak se tady zrovna válí šíp s dlanem, když se ti zrovna hodí. Zajímavý, jak tohle to funguje. Podrž levé tlačítko myši a natáhni luk. Poté levé tlačítko myši uvolni a vystřel šíp s dlanem na trám nad sebou. Vtipný je, že nemám zaměřovač. Takže to musím nějak odhadnout. Tohle možná vypadá dobře, že by to mohlo trefit. Jo, jo, to je ono. Tak jdeme. Pěkná obloha. A chlápek. Opatrně a potichu. Aaron. Jo, to není chlápek. Care to make a little more noise next time? How else would you know it was me? Basso did tell you we were working together on this, right? Well, I showed up, so what do you think? I think you haven't changed a bit. Come on. Stará známost? Like ten sprint teda vypadá dramaticky, když jsi tak zpomalený ještě tou možností té obtížnosti, co jsem tam navolil. Ale vypadá ta hra hezky. A běží hezky hlavně. Zatím to nespadlo pod 90 fps, což je docela pozoruhodný. A koukám, že jsem mnohem pomalejší než ona, ale docela o dost. Glad you could make it. Hello. Did you pick that route because it was fast or because you thought it'd be fun? Can it be both? Come on, let's get Basso his commission. Světelný krystal. Světelný krystal, který se nachází v levém dolním rohu obrazovky, ti prozrazuje, zda se nacházíš ve stínu nebo v temné oblasti. Když je krystal černý, hrozí menší nebezpečí, že ti někdo spatří. Se vsadím, že tady Erin zabijou. Protože to je prolog. A musí nějak tady zavíst do té hry zápletku. Takže jí se něco stane, někdo jí bodne mečem do obličeje a já potom se budu snažit celou hru vyzkoumat, kdo a proč. Už to vidím. Nacházíš-li se u rohu, můžeš se spoza něj s tiskem E vyklonit. Při vyklánění nejsi nepřátelům tolik na očích. Jo, jasně. Jasně, dobře. OK. Fajn. Už jsem se dovyklánil. Žádný jiný šipy nemám, co? Ne. You should get yourself one of these. See you on the other side. Looks like I won't be going that way. Let's finish unloading before summer's day is over. Why not drink to a job well done first? We can't just... tam nechci jít. Tam nechci jít. Kruci. Tak znova. Tohle nebylo v mých plánech. Koukám, že budu muset za ty rohy koukat fakt o něco opatrnějc. Pokud nejsi v boji a schováš se ve skříni, vytvoří se záchytný bod a hra se uloží. To je dobrý vědět, si myslím. Wow, doopravdy. Checkpointy nevedeme? Tak dobře, no. Dobře, pokud možno, tak na to teďka půjdeme trošku opatrnějc, dobře? Jenom malinko. See you on the other side. Looks like I won't be going that way. Let's finish unloading before summer's day is over. Tam ti si nás nevšímaj. Ale tihle dva chlapci jsou problém. Tady vzadu nic nebylo, co? Tady ne. Tam asi nevyskočím.
To je moc vysoko na mě. Co pak máme tady? Nic, dobře. Možná když se budu držet... to se mně moc nezdá. A zase ti dva jsou otočení ke mně zádama, takže to by možná... šlo... opatrně. Lezeme do tmy. Fajn, dobře, to by bylo. Čisto a žebřík, to vypadá nadějně. Hlavně hezky potichu. Není kam spěchat, dáme si hezky na čas. Protože se všema těma obtížnostníma možnostma, co jsem pozapínal, si myslím, že to bude docela potřeba. Garrett, come on. Aspoň doufám, rozhodně bych nějakou výzvu ocenil. Zlodějská stezka. To město vypadá ale moc hezky. Tak jdeme, op! Jealous of the claw? Možná trošičku. I'm sure the watch will be very impressed. They'll certainly hear us coming. They'll have to catch me first. Just be aware of your surroundings. Nemůžu se dočkat, až někdo bodne do obličeje, aby tahle hra měla zápletku. Stiskem C se přikrčíš. Děkuju hro na to, jsem tak trošičku přišel sám. Vyklonit se. Kam? OK, to je to nejúžitečnější vyklonění se v téhle hře. Hezky potichu, kamaráde. I've been stealing since before you could crawl. There's the Garrett I know. How about a friendly wager? Let's see who can take in the most. Dobře, to zní jako zábava. Tak hlavně neslítnou dolů, nerad bych to zase celý opakoval. Což mi připomíná... Co to tam psalo, že se musím schovat do skříně, aby se vytvořil záložný bod? Protože ten by se mě docela hodil. Stiskem čtvrtého tlačítka na myši můžeš obuškem rozbíjet různé předměty. OK. Jo, to je jenom nějaký kyblík převrácený. Nic, co by mě zajímalo. Jo, jasně, já si musím schodit ten žebřík, co? To je ono, tak pojď. Takhle jsem nahoru, Garrette. A myslím, že právě zaslechli Erin. Máš. You and me out on the town? Why did we stop doing this again? Jsem ani neviděl, co to měla. To osvětlení v téhle hře je hezký. Vypadá to impresivně. Docela mě zaráží fakt, jak tahle hra běží a jak vypadá. Co pak tady máme? Nic moc, nůžky, dobře. Nic, OK. Podržením Ečka nahlížíš do klíčových dírek. Ještě nejdřív nahlídneme sem do šuplete. No, haleme se, náramek. Pays to keep a low profile in places where I'm not welcome. There's a lot of those places. Fajn, vypadá to prázdně, vypadá to čistě, vypadá to bezpečně. Tak jo, trošku zase tady zakvrdláme paklíčem. Jedna, druhá, ne, jo, dobrý, já jsem si chvilku myslel, že to nevyšlo. Třetí, super. Tak, nikdo tady, fajn. Aspoň zatím nikdo. Ale vybereme šuplíky. Tak nevybereme, vzhledem k tomu, že v nich vůbec nic není, dobře. Tak zavři za sebou, jen tak pro jistotu. Tam nic, v tom horním nic, tady je nějaká cenná blbost, nějaký dalekohled, Nic a... kalendář, co? Kalamář. Madame Flowersová, vztah se strážníkem pokračuje, manžel stále nepřítomen, poslat anonymní dopis?
Určitě má v přízemí trezor vestavený do zdi, nalevo od schodiště. Pořád si nosí nějaké cennosti, ale nevidím, kam přesně schovává. Je jasné, že něco chystá. Už několik dní nic. Zemřel? Nikdy jsem neviděl žádné příbuzné. Dědictví? OK. Oče, co tam ještě bylo? Sbírky. Jedinečná kořist, sbírka unikátních nakradených předmětů, které mají pro Garetta větší cenu, než je jejich váha ve zlatě. Dobře. Jiskřivá pírka. Zapomenutá památka na bojaré mládí Lady Christiny z dob před tou její nehodou, po níž se jí zmocnila posedlost starostí o zraněné ptáčky. OK. Postup hrou. Jo, to jsou nějaký statistiky a tak, dobře. Vybavení, šíp s lanem. Fajn, to bylo F1, jo, dobře. Ta animace toho zasínání těch svíček vypadá podivně, ale dobře. Nic na sebrání, to vypadá jako nějaký... Co to je zač? To je fajfka, že jo? Jo, to vypadalo jako nějaký drahokam. Ale rozhodně to drahokam teda není. Jsem čekal, že bude ta truhla zamčená, že budeme znova páčit. Ale prej ne, prej je volně odemčená, tak se nezlobte, asi tak trošičku vykradu a půjdu zase o dům dál, dobře? Tím bych si nebyl tak jistý, kamaráde. Yeah, those gabble wings sound delicious. Dobře, tady si furt nejsem jistý, jestli to musím držet nebo mačkat. Když to podržím, tak nic, dobře, takže v téhle situaci u otevírání těch oken musím to tlačit a mačkat jako pitomec. Dobře, dobrý vědět. Já právě nevím, jestli to byla vrzací podlaha, nebo jestli tam skřehotá zase nějaká poletucha v kleci. Ale myslím, že to je ptáček. Dobře. Což znamená, že tady musíme jít o něco opatrnějc. Co v truhle? Nic, dobře. Ta lahev nás asi nezajímá, co? Ne, dobře. Tady ještě jedna skříň. Která nejde ale vybrat, dobře, takže to nic. Tak to vezmeme do druhého patra, ale hezky pomalu a opatrně. Hezky pomalu a opatrně. Teď jenom, aby nevrzali ty zatracený schody. Tak hezky potichu, Garete, hezky potichu. Nic se neděje, všechno je v pohodě. Dobře. Nahoře čisto. No, něco málo mám. It's not how much you steal. It's what you steal. And how you steal it. Looks like this primal stone thing that Basso wants is in the ceremony room at Northcrest Manor. It's the Baron's mansion. Won't be easy. Já mám rád výzvu. Worried? Yes, and so should you. It'll be fine. I'll pick up your slack. This job's getting more complicated by the second. Kdyby v tom byla ta zábava, kdyby to bylo jednoduchý, Garete. Nedrž luk natažený příliš dlouho, tvé paže se postupně unaví, což se projeví na přesnosti výstřelu. Opět, to dává smysl. That's a lot of guards. They're definitely not here for the summer festival dance. A lot of guards means a lot of steel. Thieves and swords do not get on well. I've never had a problem with swords. But then again, I'm not just a thief. Hmm.
snaž se, ať ti nikdo nevidí ani neslyší. Já myslím, že to není jenom o tom se snažit. And we can't frigging see without it. Ah, you're off and on all the time. So you can't fix it? Do I look like an engineer to you? None of the staff can keep up with all his lordship's experiments. Not going to be much of a brighter future if the lights don't work. Já myslím, že pro mě to je spíš požadavkem. Docela by mě zajímalo, jestli už to konečně udělalo nějaký save point, jestli ne, tak máme problémy. Tak, hezky, potichu. Jinak asi bych měl, když se pohybuješ libovolným směrem a stiskneš space, provedeš sklouznutí. Tímto způsobem se můžeš rychle přesouvat z jednoho stínu do druhého, fajn. Jenom bych měl asi zmínit, že jsem původní díly téhle hry hrál. Hrál jsem jedničku a dvojku. Nikdy jsem je nedohrál, ale dal jsem do nich pár hodin. Trojku jsem nehrál, jelikož mě moc nezaujala. Přišlo mě, že už byla moc zjednodušená. Což asi bude i tohle, no, i ta 2014 edice. Ale doufám, že se to aspoň trošku napraví tím právě všema těma možnostma, co jsem pozapínal, no. Takže jak funguje tohle? Zajímavý, dobře. Ahoj kamaráde, hele, uděláme to následovně. Ty si nebudeš všímat mě, já si nebudu všímat tebe. A oba budeme pokračovat každý vlastní cestou, dobře? Nebo spíš já budu pokračovat svou cestou a ty budeš stát na místě jako pitomec. Pomalu se přiblíž za strážného, přikryť se, aby se ti nikdo nevšiml. Okej, dobře. Prvně, musím si zatáhnout žaluzie, jelikož nevidím absolutně nic. A teďka. Dobře, potichu, Garete. Tihle dva se nedívají naším směrem, myslím. Ne, ani jeden z nich se sem nedívá, dobře. Teď je otázka, jestli tenhle tam zůstane. Ještě, že jsem si všiml toho druhého, co stojí za ním. Jak jsem se na něj díval s tímhle úhlem, tak z tohle úhlu, tak to vypadalo, že tam je jenom sám. Ale ještě je za ním druhý strážný. Aha, to je Erin. Já jsem myslel, že to byl druhý strážný. Tomíku, ty seš někdy takový slepý hovado, to je neskutečný. Držením E můžeš vybírat kapse nic netušících lidí ve své blízkosti. Ronson, over here. Huh? Nejen běž, Ronsone. Utíkej. Help the new boy, will you? He's been trying to light a fire basket for 10 minutes. What am I, his father? Go on, before he sets fire to himself. Erin, seš nějak rychlá, nezdá se ti, čověče? Zpomal, starý Garrett už nemůže. Některé povrchy, například voda, zesilují zvuky tvých kroků. Když stiskneš kontrol, budeš se pohybovat velice pomalu a nebudeš tolik slyšet. Koukám, že se spíš nepohybuju vůbec, než pohybuju. OK, stisknul jsem kontrol. A teď se nehejbe vůbec, chlapík jedna, zlodějská. Jo, takhle, protože ono to nefunguje ve skrčení, já musím stát, dobře. Potichoučku, prosím, ať to neslyší, Nic neslyšíš, kamaráde. Vůbec nic neslyšíš. Já hezky projdu na druhou stranu, jo? A ty se neotočíš. Tak to je ono. Přejdi k bedně a vezmi si vodní šípem. K jaký bedně? A už já se vidím. Op. Kolik jich mám? Jeden. To je veselý. Vodním šípem můžeš uhasit malé ohně. Bez toho zaměřovače to je takový docela napínavý. Op. Přesně, průvan. Byl to průvan. Vůbec to nebyl zloděj, který by se tudy zrovna plížil. Ne. Byl to průvan. Máš naprostou 100% pravdu. Znervozňuje mě, jak se dívá tímhle směrem. Tak
pomalinku, Garete, hezky, pomalinku, dobrý, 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 tak znova se skrč. Ukradni tuhle hovadinu. Co pak to bylo? Popelník. Every time I get it going, it fizzles out again. You couldn't set a cloth aflame if it was doused in oil, son. I'll show you how it's done. If you pack it together too close, then the air won't feed the flames. I should know better. My family used to be charcoal burners. Oh yeah? That's work you don't see much since the factories came. Teď ještě ale musíš dostat toho druhého, hele. Ten by mě dávno viděl. Oh, come on. What? I need to take him down quickly, quietly and alive. Tohle stejně nemůžeme v normální hře potom dělat. Protože já jsem zapnul tu možnost, kde nemůžeme ani nikoho omráčit, takže tohle nás ta hra nechá dělat jenom v prologu. Což bude taky hezká výzva. What the hell just happened? Why'd you kill this guard? He was barely older than you. He was a guard, Garrett. Wrong place, wrong time. No, já myslím, že bychom se dokázali proplížit. What's that supposed to mean? It means I don't kill without thought or good reason, and I don't get paid for it. So basically, it's okay when you do it, but not me. I see. I get it. But you know that guard? He's not gonna wake up later and follow our trail to cause trouble. When any guards wake up, I'm usually long gone. Dobře, okay. Ale když už jsme teda brutálně tady zavraždili, hele, tak myslím, že by bylo aspoň fajn schovat někam do tmy. To zase jako... Když je necháme tady na světle, tak to asi potom moc k ničemu nebude. OK, vůbec nic, fajn. If you're so eager to leave, maybe I should go first. By mě zajímalo, jestli tam potom budou i složitější zámky třeba, které budou mít těch sekcí, těch koleček třeba pět nebo tak. To by bylo zajímavý. You're holding me back. Ale klid, prosím tě. Já říkám, ona něco zblbne, někdo jí bodne do obliče. Láve házíš tak, že podržíš a poté uvolníš levé tlačítko myši. Hodí dostatečně daleko od strážních a odlákej tak jejich pozornost. To vypadá jako dobrý místo. Nevšímej si mě, dobře? Já se jenom tak trošičku proplížím kolem. Tak tady máš ještě jednu. Tak, hezky běž. A teďka otázka je, kam mám jít já. Já nevím, kam jít. Nevšímej se mě. Kruci. Šel jsem blbě. Jsem se trošičku zaseknul, jak člověk nemá ten kompas, tak to je docela těžký, no. Já myslím, že budu muset zapnout tu možnost, která mi umožní ukládání, protože tohle je docela šílený. Jo, tak já myslím, že to uděláme následovně. Já vypnu to ukládání pouze kapitol s tím, že nebudu to manuální ukládání zneužívat a budu se pokoušet používat jenom ty automaticky záchytné body. Já myslím, že tak to bude asi ideální. To přece jenom na ty obtížnosti hry nic nepřidává, jenom jako opakovat po každý celou kapitolu asi není ideální. Ono je vidět, že to je i jedna z těch vážnějších možností, protože ta nejvážnější tady asi ten železný muž, že člověk musí opakovat celou hru. Ale která má 250 bodů a ta druhá nejdražší je právě tohle se 180. Takže já myslím, že to vypnu s tím, že to nebudu nějak zneužívat. Jo? Tak já se dostanu tam, kde jsme byli a ozvu se. A ještě samozřejmě vypnu toho železného muže, kterýho jsem teďka omlem zapnul.
OK, takže prošel jsem to celý znova. A jsem zase tady. A teďka doufám, že teda zjistím, kam mám vylíst. Setkej se na střeše s Erin. OK, jak a kudy? Takže tady můžu sebrat tu láhev, dobře, ale kudy chci vylíst nahoru? To je ta otázka teďka. Rozhodně to bude někdo za tím strážným, otázka je kde. Jsem myslel, že to bylo po tom voze tam vzadu, ale nevypadá to tak. Hele, hodíme tu láhev zase do toho podchodu. Ještě jednou to omrkneme. Teďka už by se to tady snad mělo uložit. Poslední uložení, 12.20. Kolik je? 12.20, jo, tak to tak nějak sedí, dobře. Tak a teďka, kudy nahoru? Možná to fakt bude po té bedně napravo. Protože nic jiného mě nenapadá. Jo, to vypadá, že bude ono. Jo, je to ono, no. Já jsem tam měl jít už prvně. Hop. City Watch means honor and respect. Give it me. Sir, he believes that Ratsack rumor about us being on the take. Oh, does he? Okay, dobře, dobrý then vědět. You pull his frigging nose out of his arse, right? Sir. Tady by se nejspíš zrovna udělal ten první uložený bod, kdybych to celý nezblbnul a nerestartovala se celá hra díky tomu. No. Takže tam je vzadu jeden chlápek, já jsem právě dostal vodní šíp, dobře. Tím můžu uhasit ten oheň uprostřed. Otázka je, jestli by to šlo i bez toho, abych si ten šíp mohl ušetřit někdy na pozdějc. Setkej se s Erin na střeše. Tamhle je žebřík naproti. Problém je, že ho sleduje ten strážnej, ale ten žebřík je zase ve tmě. Pokud se nějak dokážeme proplížit kolem tohle grázla, mohlo by to jít. Až to tam přehlídkuje nějak. Hlavně nesmí jít ke mně, jinak budu mít problém. Tak, hezky projdi kolem, kamaráde. Tak a hele, Kerete, lezeme rychle nahoru, než se vrátí. Pojď. Op, to je ono. To vypadá nadějně. Huh. Jsem to možná mohl jenom prostě přelíst a ušetřit si spoustu práce. Otázka je, jestli jsem něco zajímavého nevynechal dole, ale doufám, že ne. Jestli jo, tak se s tím musíme hodně nějak vypořádat. Jo, a tady je pro vás, dobře. Takže tady už je... Kruci. To nebylo v mém plánu, ale dobře. Takže to stejně musíme oblíst znovu zpátky. Tak se rovnou můžeme mrknout, jestli jsem tady něco vynechal nebo ne, ale fakt to tak nevypadá. Opatrně. Možná má něco za opaskem, co bych mu mohl sebrat. Škoda. Ale vypadalo to, že něco měl. Tak, nejdřív obereme tohle chlapíka. I když má jenom pár zlaťáků. Tak, vezmu si vodní šíp. Tak, hezky se tady proklouzneme. Tak, super. Teďka sem. A zasnu tu svíčku. Při jednom z mých nepovedených pokusů jsem si všiml, že tady je truhla. S pár zlaťákama. Takže tu taky vyberme, když jsme u toho. Problém je, že on si mě okamžitě, nebo ne mě, on si všimne toho, že někdo otevřel tu truhlu.
Takže využijeme příležitosti, mezi tím, co oni zkoumají truhlu a proklouzneme nahoru. Lezem, tak. A na ten jeho měšec se úplně vykašlu, protože to za to stejně nestojí. Pokoušel jsem se o to asi 5x nebo 6x a nepovedlo se mě to vzít. Protože já jsem strašně pomalej oproti němu. A nešlo to lehce, no, protože oni vždycky utek, než jsem ho stihnul obrat. Takže se spokojím s těma mincema z té truhly a nechám to bejt. Op! Jsem se těl lék. Worried I might beat you to this thing? A chair, probably. I'm worried you're gonna get us both killed. I can handle myself, okay? I can move faster, I can climb faster, I can... You can kill faster and make mistakes faster, I get it. You're not in control. That's why I'm better. Deal with it. Však počkej, až ti někdo bodne tím mečem do obliče. To se ještě budeš hodně divit. I'm guessing that's what we're after, the primal stone. Robes. Robes are always a bad sign. Brothers Cornelius, Aldous, present the keys. That's Baron Northcrest. Brothers of the Awakened, we are gathered here to usher this city into a new age. One of progress and industrial enlightenment. Let us begin the channeling of the primal. Sembla and Straka Khan. Scaramama Kana. Come on, let's go down there. This will be fun. No, we're done here. Job's over. What? Are you joking? Something's not right. It's too dangerous. And you're not ready yet. You know, I'm not a kid anymore. I can do this. I'm going down there with or without you. Not without this, you're not. Já jsem říkal, že se jí něco stane. Nezapomeň mezi kapitolami navštěvovat obchodníky a doplňovat si výzbroj. Pokusím se, hro, pokusím se. Ty titulky jsou strašně napřed. Come on, stop.
stop slacking. We gotta get him in the city before they call the lockdown. Pace yourself, boy. We just need to get him to the clock. Strašně napřed. And then we'll be rosy. Where's this car going? Baker's in Stone Market. Was I talking to you? Hey! Get moving! Fucking beggars. Makes you miss the old watch. The voices! Stop the nightmare! The gloom's getting worse. Everywhere except Old Dale. Someone should do something. Nobody gives a shit about us, boy. You'll learn that soon enough. All he cares about is progress. You want to see more of these bloody pipes everywhere? You are the boss. That's enough. Do you? That's not food for our bellies. That's not medicine for the sick. You don't think you're safe because you've got a job shoveling shit for the rich. The Baron has a noose for every one of us! But change is coming! Orion is going to bring change! The Baron will burn! See! See! They're scared of the truth! Keep your head down! Do that! Who are you speaking with? Run! Yeah.